Při prvním spuštění by váš odklad měl vypadat přibližně takto. Ovšem nedávné projekty a naposledy otevřené budou samozřejmě prázdné. Vytvoření projektu je jednoduché. Stačí zadat složku, kam se projekt bude ukládat, jméno a obrazový režim. V momentě, kdy je obrazový režim nastaven na automaticky, tak se rozlišení a snímková frekvence nastaví podle prvního přidaného souboru. Tak jinak, když přidám Full HD video o 30 snímcích za sekundu, tak ve stejných hodnotách bude pracovat celý projekt. Kliknutím na začátek se projekt vytvoří. Takhle potom vypadá pracovní plocha v původním rozložení. Nalevo jsou filtry, dole je časová osa, kde bude probíhat editování. Úplně napravo máme naposledy otevřené soubory. Vedle nich je měřič hlasitosti a uprostřed máme náhledového okna. U něj si můžeme přepínat mezi zdrojovým souborem a projektem. Prostředí je vysoce customizovatelné. Můžete vidět, že si jednotlivá okna můžu přesunout kam chci. V případě, že bychom chtěli vrátit původní rozvržení, stačí jít na pohled rozvržení a obnovit výchozí rozvržení. Je také možnost změnit vzhled editoru, a to v nastavení vzhled. Doporučená akce je otevřít si klíčové snímky a dát si je vedle časové osy. To se v budoucnu bude hodit pro snadnou práci s efekty. Já osobně také doporučuji si otevřít vlastnosti, vyvedení neboli export a dát si je na stejnou pozici jako filtry. Tak si mezi nimi můžu snadno přepínat. Přidání souboru do projektu je velice jednoduché. Buď můžeme přetahovat soubory přímo ze složky, nebo najít cestu kliknutím na otevřít soubor, nebo je můžeme přetahovat z naposledy otevřených souborů. V tomto momentě máme soubor pouze otevřený v editoru, nikoli přidaný do projektu. Do projektu ho přidáme přetažením do časové osy. V časové ose máme několik nástrojů. Od kontextové nabídky, vložit, kopírovat a podobně, až po pro nás nejdůležitější nástroj, a to je rozdělit v poloze přehrávání. Pro nás další důležitou funkcí je přepnout přichytávání v podobě ikony magnetu. Úplně napravo potom máme také možnost si časovou osu přibližovat a oddalovat. Tuto funkci také můžeme udělat držením Ctrl a kolečkem myši. Pro střih stačí kliknout na požadované místo střihu a zmáčknout rozdělit v poloze přehrávání nebo použít klávesovou zkratku S. S vystřiženým blokem si můžeme jakkoliv manipulovat. Díky přichytávání nám na sebe bloky automaticky navazují. Blok můžeme smazat buď tlačítkem Delete nebo funkcí Vymove. Ovšem v tomhle případě nám tam zůstane mezera. Pokud bychom chtěli vymazat blok bez mezery, můžeme použít funkci Vytáhnout neboli tlačítko X. Podobným způsobem můžeme pracovat i se zvukem. Nejprve si ovšem musíme přidat zvukovou stopu. U každé stopy můžeme vidět několik ikonek. Ty buď stopu stlumí, skryjí nebo uzamknou. To se hodí při práci s několika stopami. Další užitečná funkce je změna rychlosti klipu. Rychlost změníme tím, že klikneme na klip, který ho chceme rychlost změnit, a klikneme na vlastnosti. Zde můžeme zvolit jakoukoliv rychlost klipu chceme. Nyní se mi klip zkrátil a v mém případě poběží 40x rychleji. Jako další věc si ukážeme, jak vytvořit přechod. Nejprve si otevřeme videoklipy, ve kterých přechod budeme dělat. Ty se nám otevřou v seznamu záběrů. Odtud je přesuneme do časové osy. Pro vytvoření přechodu na sebe oba klipy musí navazovat. Přechod vytvoříme tak, že jeden klip překryjeme druhým. Jak moc je překryjeme, nám určuje délku přechodu. Pro úpravu přechodu na něj klikneme a zvolíme vlastnosti. Ve vlastnostech můžeme zvolit typ přechodu a upravit detail jako měkkost nebo prolínání a míchání u zvukového přechodu. Zvukové přechody se vytvářejí úplně stejně.